Už to natáčím, vole. To je nic moc, dělej, vole, jedem. To jde, v pohodě, nejvíc. Ještě jednou, pojď, to bylo na hovno, vole. Dělej, vole. To, že to na mě zase nejvíc útočí. To bylo hodně těsný. Hej, Franco, málo černou hlavu zůstanku. A jenom trošku, ale... Byl to asi bude Já to tak dám na YouTube, to nemusíš natáčet. To dám na YouTube, to je jasný. Já jim ale jedem roz... Jo, ten urvanej. Do píči, tak to vyrude. Ukaž to, vole. Hej, tu pěkatečku. A to byl ten urvanej,